Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dneska je tady zase Metro 2033. Donesem si k tomu dneska zase Big Shocka. Jo, ten zvuk vždycky úplně člověka dokáže nabudit. Takže, minule jsme s Bourbonem došli do, no vlastně si můžeme podívat, do suché stanice. A už jsme vlastně v třetí kapitole Khan, anglicky to je, myslím, je Khan. A Bourbon řekl, že tu má kamarády. No jenže Bourbona odvedli a zmlátili. Takže máme teď jeho AKčko, konečně jako pořádná gana. A jsme zase v metru, protože minule jsme nebyli už v metru. Minule jsme byli na povrchu. Takže teď to vidím na nějakou stealth akci. Doufám. Tak. Výborně. Zkusíme jich zabít co nejvíc potichu. Asi tak. Ahoj. Pro mě, a vy jste? Počkej, co? Nechci být jako debil, ale o co teď přesně šlo? Kdo je to sakra zabíjí? Okay. Musíme najít Bourbona. No comment. Kuk na strejdu. Pět nábojů. Chci víc nábojů do pistole. Pěkný pastičky tu mají. A já mám poslední lékárničku. Okay. Žádné vylepšení na AKčku, takže to nechci. Okay. What did you bring with you, bastard? Answer, suka, or I will shoot you up. Right. Hypocrite Bourbon, who? Artyom. Who the fuck? Oh, hej. Co to? You can keep your weapon down, young man. It's sad, but not unexpected finale for the likes of him. My name is Khan. Well, I suggest that we leave this place immediately. The companions of these bandits will show up soon enough, and I'd prefer to avoid more bloodshed. That's I'm going back to Kursk. This station's humidity is making me rheumatic.
If you'd rather share your friend's fate, then by all means, stay. Rip. Rip Bourbon. One of the best allies in this game. Oh. Jsou idioti. A wise decision. Já jsem tady mohl zůstat. Han's appearance caught me by surprise. Although while fighting the bandits, I did send someone helping from the shadows. Han assured me that Bourbon's fate was not tied to my own. But I regretted his death. Já taky. Rip Bourbon. My only and best friend. Jo, to by šlo. Tak jdem. Nobody ever walks here. Neither people nor beasts. Even the rats are absent. Jo, to je co za lokaci toto, tyjo. Zakazaný les. They know we are here. Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long. Oh hell no. Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence. Psychic influence? Jo, to zní jako... I know this tunnel. And it knows me. Cože? Jak to, že máš AKčko zabudnuté v batohu? To nezní moc logicky. Be careful here. This is a dangerous tunnel. Dangerous tunnel? Upilovaná dvouhlavňovka? Ne, v téhle hře není upilovaná dvouhlavňovka, úplně OP. Freeze and look forward. I don't think the word who is applicable here. Haló? O co tu jde? Tohle je divný. Tohle je psycho AF. Dobře, jdi první. No už jsem přišel na to, jak si utřít masku. Hoř. Jež první, však v pohodě, já mám svůj zapík a svoje akačko. OK. To zní děsivě. Mám jít první, jo? Prosím? Já musím fakt čekat na něho po každé. Že jo, přesně to si tež myslím. Ale. Potřebuji jako dobrou gunu. Tak jo, kašlu na to. I don't think the one who is applicable here. Okay, na co se mám dívat? Začnu střílet do stínu. Počkej, co je tohleto? We need to go around it. Don't touch the silhouettes. Concentrate.
Ty vado, tohle je fakt hustý. Dvojité světlo, mám zapalovač, tyjo. Ještě mám to světlo na čele, mám úplně všecko. Tak jo, jdeš první, na tohle už kašlu, tam už nejdu. Mom, where are you? Tak jo, počkej, co je tohleto? Poznámka první. Na nebezpečí jsem si zvyklý. Jsem zvyklý na křehkost lidského života. Na vlastní oči jsem viděl stvůry, které by neměly existovat. Procházel jsem se troskami města obydleného mrtvými, ale všechno to bylo skutečné. Srozumitelné na druhou stranu věci, které se dějí kolem Chána, jsou zcela mimo mé chápání. V jeho blízkosti se cítím nesvůj. Dokonce jsem vyděšený, když je poblíž. Všechno tím myslím, všechno, co vím o světě, lidem, smrti nebo o sobě samém mi začíná připadat nesmyslné. Nemám žádný pevný bod, nemám co se na koho spolehnout, jen na Chána samotného. Další náhodné setkání, nebo možná nakonec nebylo tak náhodné. Ok, tohle je divný. Moment. Proč se to jmenuje duchové? Oh, hell no. Já nechci jít první. Aha. Viděli jste tady tu tmu? To bylo docela hustý. No projdi. Já první nejdu, tohle je jako fakt dost děsivý totiž. Move aside, Artyom. Děláš si srandu. Právě kolem mě projel duchovský vlak. Beetlejuice, pěkný, fakt pěkný. Let's go. Však jdi. Proč jdu před tebou, jsi blázen? Já se bojím tady vybírat i lůk. Okay. Jsem přímo za tebou. Není šance. Castonelapio Asterion Manto. Castonelapio Asterion Manto. Alum ram, on castonelapio asterium manto. Castonelapio asterium alum ram, on castonelapio asterium manto. A Bůh poženej tebe duši. Co to sakra bylo? I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend. Jo, v pohodě, nebudu nikomu říkat, že jsi právě prošel duchama. Jo, tak proto. To dává smysl. It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete. Heaven, hell and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here in the metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins. To je děsivý, fakticky hodně děsivý. Hmm.
Já jsem úplně ticho, tyjo. Já se úplně soustředím na tu hru teďko. Oh hell no, vůbec. Zelený houbičky, najdi ti, prosím, teď nechci houbičky. Nechci ani kapku. Kost. Ok, je to jenom kost. Tyhle dveře vypadají až moc zbytelně. Proč máš lepší světlo jak já? Na tohle na fakt pomohla koncentrace. Fuh, ty jsi fakt psycho. Tohle se mi líbí, tyjo, tohle je fakt hustý. Jako teď mi to fakt začíná hodně bavit. No tohle je strašidelný jako dost hustě teda. Tohle nevypadá normálně. You can feel it coming, I see. That's a rare talent. You should use it. Don't move now. Tohle je divný. To je hodně divný. Se napiju. Jestli ty mi někdo, proč tu jsou světla, jak zase na disku v roku 80. Prosím. Don't move. Dobře. Už se to blíží. Vidím světlo. Vidím vlnu, vidím vlnu svět, OK. Ty vole, taká světluška, co to sakra? Máš pěkný hořák na zadu, co to sakra je? To vypadá hodně drsně. Jo, anomálie. Prý, není to zas tak zlý, je to jako oheň, ale radši utečeme. Tak neříkám, že od ohně se neutíká, ale oheň máš většinou pod kontrolou. Rozhodně tíhle tý týpci to neměli pod kontrolou. Je, čau Marku. Pane bože, teď jsem si... You don't say, mate. Sakra. Víš ty co, vyzkoušíme kalacha.
Tomu říkám realistický. Mlíš bys, paní Rošani. Oh shit. Správní rusavci nemíří, správní rusavci prostě střílí. No já nejsem správný rusak, takže to prostě zabiju. Not bad. Stewart, there's no need to interfere. OK, pravděpodobně jsem to střihnul, protože se mi to bugnulo a nechtělo se mi spustit cutscéna, takže tady jste mohli vidět, jak to tu tunelem prolítlo a grillnulo je to a pokračujeme dále. Tak. Get on to the rail car. The tunnel should be all safe ahead. We'll get there easily. Bez vám. Tak jedem. Já nemám nohy. A to jako jede samo, jo? A my jsme na začátku tím se dělat sami, jo? Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe? You don't have to answer. We'll arrive at the cursed station soon. The monster's attacks have been unrelenting. Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go. Prokletá stanice. Khan led me into Cursed Station. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival. The station is under attack again. Let's go, lad. The defenders could use some help. Khan, over here. Yeah, Chavoshi. Another attack? Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. Adado will live to see another day. Where do the monsters come from? As always, from the left tunnel and from the crossing. We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send. You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must help. Find the remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many. Okay. Takže do levého tunelu, jo. Okay. Tohle vypadá dobře. Možná tu radši chvilku počkám a budu to odkránit. Okej.
Já nevím, jestli tu mám, a já to asi budu chvilku defendovat a potom až budu muset vyjít. Poslední zásobník. Já jsem chtěl mapu. Tak jo, asi prostě poběžím. Okay, je jich tu moc. Dobře, tohle vyřeším každopádně už příštím dílem. Takže dneska to bude všecko. Pokud se vám tohle video líbilo jako vždycky, ohodnoťte ho, jak si myslíte, že by bylo nějak asi správné ohodnotit, typuju. A uvidíme se u dalšího metra, kde budeme odpalovat prokletou stanici. Nebo spíš tunel v prokleté stanici. Takže jo, děkuji za srvání a zatím... Nashledanou.